Co děláš ty? Good morning. Jsem si zapomněl boty. Boty jsem si zapomněl. Yeah. What a lovely morning. What an English day. What a lovely English weather. Ah, hello boy. Na ty boty, kámo. Všichni na boty prostě. A kámo, čum na moje boty, ty vole. Zvukat máš tu vůbec. No, ale aspoň ti to přesune to, nebudeš to máte držet to, kapesní, ty. Jo, už máme zranění z boje. Teď ti zmizí ten prst pod tím tlakem. Adam si amputoval prst. Rozumím, mám se stáhnout k vám? Zkusíme to tou levou stranou. No. Zatlačíme na ně, Johnny. Kde jsou ty hejkale? Zprava, jo, takže víc. Takhle víc. Já vůbec nevím, kde se bych ho vnitřnul takhle tam. Jo. Tak to hůj, jo. Bych musím být spíš, že to je chceme vyndat. Ale zase, abychom tam nepletěli někým do toho. Má kontakt, jo, 3 lidi. Ukazujeme kontakt. Let's go. Jo, vidíme. Vše vidím. No. Až k ním, jo. A vidíš ho přímo na naší 12. No. No, já půjdu za tebou, ale máme ho přímo na naší 12. ale jdeme mu přímo do jeho 9. A
máme přímo. Jo, já vím, no. Přímo na 12. Já půjdu za tebou. Že jo. Jo. Ale oni možná na nás jdou střílet. Z té třetí. Viděli nás? Tak co tady pravo k tomu porostu, jakoby? A pak toto. Oh shit. On na mě asi střílí snajpou. Jo, jo, já jsem pro. Já půjdu k vám, jo? Obcházejí nás i tady přímo tím středem, přímo tamhle porod před náma. Obklíčou nás to. Jo. A ty by to slyšel. Ty by to slyšel říct takhle. Rovně. A jak je, vede tady tudy ta cesta. A pojď, a pešinka. Tak na konci tý cesty. Musíš po ten kopec? Na konci pod tím kopcem no, je ležej dva červený. Jo, vím. Tak když použijte prostě tady ten podrost a budeme se snažit přes tu cestu, ale dáte bacha, i ten podrost přes který půjdem, tak tam jsou. Takže prostě podrost. No právě, ale tak tady víc to nakrát vyskýším. A tak to co Ale dobrý, tak jsme natáhnout pravou stranu, tak? Jo, já jsem pro. Ale pozor, tamhle jsou tři. Než. Koupej na druhou stranu, přímo tamhle na druhou stranu, tam se kapon běhá, takže přijde mi se dočekat, to je na úplně to bezmě. Myslím, že ho máš?
Někdo tam ta Silvestu a jde pryč. Já mám přímo jednoho na svůj 12. Já taky. To asi bude nepřítel. Tam jsou jenom nepřátel. Jo. Já nedostřím. Kde je tam? Napravo je někde. Ale vypadá to, že jdem zase přímo do boku. Na svojí 12. za stromem. Jednoho mám. Jo, bacha, přímo tam, kde byl mrtvej, tak tam za stromem leží teď čelem k nám jeden, jo? Já ho budu odstřelovat. Já můžu. Snažím se krejt ten kopec nový. Má? Výborně. Přebijím. Takže přebijím, když to je točák, to zase to nebude celé. Ale rozhrbnul se mi patru do kniči. Cítím, že mě netrefil, tyho, mě to musel nepodávat, nebo já nevím. Tak jsem to stál úplně na ráně. Super. Dostat na ten kopec, tak to bude kvalitě, co je na to? Můžem. Já jsem rady. Já taky. Tak jdeme na ten kopec? Jo, jdeme, jdeme. Mě zase neslyšíte v rádiu, viď? Slyšíme. Jo? Nebo zkuš to. Zkouška, zkouška. Ne, neslyším. Ty to zase přeplo, no, já to slyším v tom headsetu. Mám!
No jo, no. To bylo jasný, že si první týden. Ze zora, ze skály úplně.